went a little like this. And twist. Ahoj, vítám vás opět u našeho pořadu, který mapuje nabídky středních škol. Právě teď stojím přímo v centru Děčína, kde se za mnou nachází budova střední zdravotnické školy. To je škola, na které studují převážně studentky. Kam chodí na praxi a jak se připravují na svoje budoucí povolání, se dneska dozvíte. Hned na úvod nabízím informace o škole. Střední zdravotnická škola v Děčíně vzdělává žáky od roku 1986. Do části pod Mokel v centru města se přestěhovala o 3 roky později. Od svého vzniku se na škole vzdělává zdravotnický personál, tradičně v oboru sesterském, dnes pod názvem zdravotnický asistent. V roce 2008 se zájemcům o studium otevřel druhý obor denního studia, obor sociální činnost. Kapacitou 380 žáků se škola řadí mezi menší školy. Dostatečně ale pokrývá pracovní trh nejen na Děčínsku, ale i Ústecku a Českolipsku. A já už sedím ředitelně u pana ředitele. Dobrý den. Dobrý den. Hned na úvod jsem se chtěl zeptat, jaký je rozdíl mezi oborem zdravotní asistent a sociální činnost? A hlavní rozdíl je v uplatnění absolventů. Absolventi oboru zdravotnický asistent se uplatňují ve zdravotnických zařízeních a absolventi oboru sociální činnost se uplatňují v sociálních zařízeních. A už jsem taky říkal, že škola zajišťuje dálkové studium. Jakou formou probíhá? Dálkové studium realizujeme u zdravotnického asistenta a probíhá jako 5leté pro absolventy základních škol a jako 2leté zkrácené pro absolventy, kteří mají maturitu. Tak já si myslím, že tento typ školy samozřejmě vybízí k tomu, že žáci chodí do nemocnic, do ústavů a tak dále na praxi, ale pochopitelně i ve škole se učí, tak jestli bychom se mohli podívat do třeba odborných učeben? Samozřejmě můžeme. Tak pojďme. Tak právě se nacházíme v odborné učební ošetřovatelství, kde se koná výuka odborného předmětu a bližší vám řekne paní učitelka Miličová. A dobrý den paní doktorko. Magistra, děkuji, dobrý den. Já vás vítám v naší odborné učebně, kde vyučujeme předmět ošetřovatelství, který se zde učí nejčastěji a zde právě probíhá hodina 2. ročníku dálkového studia. Já jsem si říkal, že jich je tady nějak málo, že jsou tady jenom 3. To jsou dálkaři, já jsem si vždycky myslel, že dálkaři chodí jakoby večer do školy. To někde bývá, ale my tady máme dálkové studium, ne večerní a dálkové to je jednou týdně. Jednou týdně, aha. Tak já si ty dálkaře vyspovídám, jo? Můžete. Dobrý den. Dobrý den. Už taková tichá tady. Proč jste si vybrala právě z dálkový studium? No tak já jsem vodí hodněla. No tak to je hezký, ne? No tak proto jsem na dálkové studium. Jasně, takže jste na mateřský a právě teď si doděláváte jakoby maturitu. Ano. Dá se to skloubit, stihnout, jako že malej a maturita? Tak dá. Jo? A co byste chtěla do budoucna dělat? Tak chtěla bych si tam jít na sanitáře. Tak ať to vyjde do budoucna, vám přeji hodně štěstí a už se podívat, jakou máte krásnou učebnu, jo? Tak jsem zpátky za vámi, tady to je taková klasická postel, která je v nemocnici, že jo? Ano, tady se studenti učí manipulaci s pacientem, s klientem, kde se naučí veškeré postupy, aby pak zvládli praxi hravě. A dalo by se to vidět jakoby live? Že bychom si něco nacvičili? No jasně, no. No, když vydržíte chvilku, tak za chvilku tady bude probíhat hodina, kde budeme dělat úpravu lůžka s klientem. Můžete dělat modela, kdybyste. Dobře, a klidně, v pohodě úplně. Doktoríčko, dobrý. Jdu do všeho. Tak a tu jsme na avizovaný a slibovaný výuce. V jakém ročníku? A jaký máte předmět teď? Ošetřovatelství. Ošetřovatelství. A ukážete něco na mě? Na převlíkání lůžka s pacientem v lůžku. Převlíkání lůžka s pacientem v lůžku, takže já budu pacient, předpokládám. Takže kam, co mám dělat? Mám se lehnout asi, že? Lehněte si. Lehnu si. A líbí se vám u nás, pane Marku? Je to tady super. Jsou tady pěkný, sestřičky jsou pěkný, jo? Jsou hodný. Studuješ zdravotnického asistenta, lidově se říká teda zdravotní sestra, zdravotní bratr, ale nebo se do toho pouštět.
Proč jsi to vybral zrovna pro jiný obor? No tak třeba na základce se mi líbil jako přírodopis, jako to lidský tělo a takový, tak to bylo jako jediné jako v nejbližším okolí škole, kam bych mohl jít. A mě to trošku, že tady jsou ve třídě samý holky? Ne, to ne. Ne. A nechystáš se třeba na vysokou školu? No, rád bych dělal třeba psychologa. Psychologa? Tak už mě štěstí. Teď mě ale přivykáš prostě rodu, tak pojď. Tak jak jste byl spokojen s péčí našich studentů? Super, super. Hodný jsou, šikovný. Na jaké oddělení byste chtěli třeba dělat? Chirurgii. Chirurgie? A ty, Tobiáši? Já jsem ještě na tím tak, jak musím. Ty jsi ještě na tím, jak. Tak víš co, já budu samozřejmě o tom, že půjdu dál po škole na exkurzi. Kam mě pozvete? Tak, do dvou učeben. Jedna je o malinka to větší, druhá o malinka to menší, kde se učí pro potřeby domova důchodců. Jasně, tak já už jsem zdravý. Tak to budeme asi v té větší učebně. Ano, tady se učí ošetřovatelství. Jinak mě docela zaujalo to, jak vlastně studentky sedějí ne jako v klasických lavicích ve škole, ale takové jako tlou, no. To je takový ten netradiční přístup, kdy studenti mají možnost vidět to, co my demonstrujeme. My vidíme na ně, když něco předvádí a to tež oni vidí s námi. Tak a teď pomoci o té menší učení. A teďka se nacházíme v učebně chemie. O vybavení nám asi řekne více kolega inženýr Feigl. Tak co tady máte pěkný? Dobrý den. Máme tady standardně vybavenou laboratoř pro to, aby se dívky dobře naučily pracovat s nádobami, aby uměly dobře míchat roztoky a aby mohly ve zdravotnictví potom odebírat vzorky tak, jak je potřeba. A co teď zrovna dělají? Teďka zrovna bádají nad tím, jestli když peroxid vodíku se smíchá s katalyzátorem, jestli opravdu vznikne kyslík. Aha, tak se na to podívám. Ráda bych vás pozvala na praxi, kam chodí naši studenti do děčínské nemocnice. Tak já tady spouknu a jdeme na to, jo? Vy se mějte krásně. Zdravotničtí asistenti chodí na praxi do děčínské nebo českolipské nemocnice. Během praxe projdou téměř všemi odděleními od interny přes chirurgii až po gynekologii. Během souvislé 6-týdenní praxe se pak žáci začlení do chodu oddělení a mají služby stejně jako ostatní pracovníci zdravotnického zařízení. Tak a jsme přímo v nemocnici na praxi, teď jsme na neurologickém oddělení. Jak je podle vás studenti nejoblíbenější oddělení? No, z mýho pohledu je to neurologie, je to tady klidný, máme super učitel, paní učitelku. A já myslím, že to je všechno. Jo, tak co po maturitě? Budete rovnou pracovat, nebo chcete všichni studovat dál? No určitě, já teda bych chtěla studovat dál. Ten na technickou univerzitu v Liberci. Já bych šla do Prahy na všeobecnou sestru. Já taky bych chtěl do Liberce na zdravotnickou záchranář. Záchranář, tak to je samozřejmě záslužná činnost, taky vás asi paní učitelka hodně naučila, je to tak? To určitě. To samozřejmě. No, já předpokládám, že se něco naučili a doufám, že uspějou u maturity, aby v podstatě to byl ten odrazový mustek dál, tak já doufám, že uspějou, že něco v té hlavě jim zůstalo. Co třeba cizí jazyky? Byste třeba mohli dělat sestru do Německa? Učíte se? Určitě. Půlka se vždycky učí anglicky a půlka německy, takže ty většinou, který mají němčinu, mají velký možnost tady do Německa, protože to mají blízko. No a co třeba nějaká škola, se kterou spolupracujete? Spolupracujeme se slovenskou školou v Dolnom Kubíně a vlastně tady zrovna máme studentky, které byly na výměnném pobytu týdenním, který je v červnu, kdy se studenti po týdnu točí, takže možná by vám spíš řekli ony, jaké to bylo. Jenom takhle, dvouma slovama, jaký to bylo? No super jiná zkušenost určitě, určitě něco jiného, než tady u nás. Dobrý, tak pojďme ale do praxe můžeme oddělení s váma.
Jo, no, pojďme. Žáci oboru sociální činnost projdou velkou škálou zařízení, kde získávají představu o svém budoucím uplatnění. Najdete je v různých mateřských centrech, v léčebnách dlouhodobě nemocných, ale i v domovech pro seniory. Žáci také můžou po ukončení studia pokračovat ve studiu na vyšší odborné škole nebo vysoké škole. Jsme na dalším pracovišti praxe, to je domov pro seniory tady v Děčíně. Holky tady stříhají pexeso. Hrajou tady pexeso proč? Protože učíme klienty jemný motoriky, aby tak nějak fungovaly. No prostě zkrátka by prostě procvičovali. Jako no jasně. Procvičování. No a teď to musí být docela psychicky náročný, ne? Je to psychicky náročný a proto máme obor psychologii, která je i na maturitním seznamu nebo předmět, prostě ze kterého budeme maturovat. Ale vy tam máte i nějakou hudebku a výtvarku a takovýhle věci, k čemu vám to vůbec je? No, to máme snad jenom v prvním ročníku jsme to měli teď nově, tam vlastně už nás učí i na té hudebce, jak s těma klientama pracovat, i co s nima můžeme dělat různý ročníky. A chodíte třeba za dětma? Chodíme do školy, tam máme praxi teďko a provádíme s nima právě to samé, co tady volnočasová aktivita. Jasně. A nějaký volnočasový aktivity školy, co, jaký akci dělají pro vás něco? No, máme autobus dík, to je za aktivity studentů, a pak pochod za hvězdou severu, to je vlastně pro děti. Ale teď opět nemáte jakou práci? No, budeme nalévat čaj a rozdávat rohlíky. Tak jdeme. Tak a já už nechám holky dneska pracovat a mířím za panem ředitelem do učebny záchranářů. To úplně všechno prošel na závěr, končím v učebně první pomoci. Musím říct, škola výborný, praxe výborný a závěr jsme tady takovým jako sklepení a tahle učebna slouží jenom pro žáky školy? No to učebna neslouží jenom pro výuku, ale také pro vzdělávání dospělých. A blíž vám o tom povím moje kolegyně zástupkyně. Dobrý den, paní zástupkyně. Takže co se tady děje všechno? Takže v této učebně, kromě výuky první pomoci a výuky kroužku první pomoci, tak probíhá i vzdělávání dospělých v rámci školení první pomoci, kterou škola nabízí jako aktivitu pro veřejnost a zároveň vlastně ji navštěvují i žáci základních škol, většinou jsou to deváťáci, kteří si v rámci svých hodin první pomoci k nám přijdou vždycky zkusit aktivně a vlastně na vlastní kůži, jaké to je tu první pomoc poskytovat. Samozřejmě děkuju, všechno je na internetových stránkách, které máte, tak sem přijďte buď na kurz, nebo třeba studovat. Ahoj.